Ve Valticích, hlavním městě Vína, se 11. listopadu v 11 hodin a 11 minut konal tradiční svatomartinský přípitek pod záštitou spolku Lednicko-Valtický areál a Víno bez hranic ve spolupráci s městem. Svatomartinská vína jsou první vína nového ročníku. Jedná se o vína svěží a ovocitá, která sice zrála pouhých několik týdnů, ale za tuto dobu už stačila získat svůj osobitý charakter. Aby mohlo nést víno značku svatomartinské, musí být vypěstováno na území České republiky ze schválených odrůd. A já to odstartuju v Číl, takže dámy a pánové, můžeme připíjet svatomartinským vínem pro letošní rok. 11 hodin, 11 minut, ochutnávejte mladá vína, užívejte si tohoto krásného vinařského svátku v hlavním městě Vína ve Valticích. Dobrý den, zdravím diváky televize RTV Jih. Dnešní akce je klasický svatomartinský přípitek, jakých je v dnešní den a v dnešní hodinu v republice bezpočet. Máme už pátý ročník zde ve Valticích a protože se už blíží k víkendu, prakticky je to spojený víkend, tak o to je to silnější jak jiné roky. Jaký bude dnešní program a na co byste návštěvníky rádi pozvali? Tak dnešní program je klasický, jak všude jinde, v 11 hodin 11 minut je přípitek. Zhruba ve 12 hodin 30 minut začneme kulturní program zde na pódiu, který bude pokračovat prakticky až do 12. hodiny dneska. Zahájí folklorní soubor z Lednice, dětský folklorní soubor a odpoledne budou hrát cymbálové muziky. Letošní akci hodnotím velice dobře. Měli jsme teď možnost před chvilkou ochutnat první vína ročníku 2016 a myslím si, že ročník slibuje opravdu kvalitní vína. On ten rok, myslím si, byl pro vinaře velice příznivý, byť teda je trošku potrápili na jaře mrazíky, ale přesto vína asi budou dobrá. Tradičně pořádáme tady tuto akci společně s obcí Lednice, jakožto partnerskou obcí Lednicko-Valtického areálu, takže tam ve stejnou chvíli v 11 hodin 11 minut proběhl slavnostní přípitek svatomartinských vín a mezi oběma městy jezdí autobus, historický autobus, takže návštěvník má možnost navštívit obě místa společně. Svatomartinský přípitek je slavnostní událostí, kdy jednotlivá vinařství mohou porovnat svá první vína a mohou se na této akci také prezentovat. Generálním partnerem letošního svatomartinského přípitku bylo vinařství pod zámkem ve Valticích. Generálním partnerem LVA nás vedlo to, že naše sídlo vlastně vinařství pod zámkem se nachází ve Valticích a s tím jsme do této spolupráce šli s firmou Víno bez hranic a tak jsme se spojili a jsme se stali generálními partnery svatomartinského přípitku. Místní vinaři jsme poté zpovídali, jak hodnotí letošní první vína. Letošní ročník svatomartinských vín bude dobrý, vzhledem k tomu, že hrozny měly vyšší kyselinu, tak máme pěkné, svěží, mladé vína, takže si myslím, že to bude všechno v pořádku, tak jak má být. Myslím si, že letošní ročník je velmi zdařilý, protože bylo hodně sluníčka, byly i srážky, takže vína vlastně dozrávaly velmi brzo, takže je vidět, že ty vína se pozbíraly trošku dřív, takže si zachovávají svěže, mají to krásnou svěžou kyselinku, takže myslím si, že z toho důvodu ty vína jsou takové komplexní a pěkně šťavnaté. Jeho strašně málo, protože nám tak 40% zmrzlo. A na tu vysokou kvalitu, jakou to víno letos dosahuje, je to velká škoda. No. Takže budete ho míň, ale bude to vysoká kvalita. Tradičním pokrmem ke svatomartinskému vínu je i svatomartinská husa a speciality z ní. Pro většinu návštěvníků a také celých rodin se stalo svátkem v tomto období navštívit místní restaurace a přejíst se husou k prasknutí. Speciality k přípitku nachystala restaurace Albero a tak jsme se majitele pana Hoštického zeptali, zdali je právě ta jejich svatomartinská husa něčím výjimečná. Výjimečná určitě, protože jsme ji pekli s láskou a kupovali jsme ji od domácího chovatele. Chystáme to s ním vždycky po ruku dopředu, takže objednávku máme u něho a pečeme ji takým šetrným způsobem, jak pékávali naše babičky. A jaká svatomartinská vína k ní podáváte? Jsou to dvě bílé, je to Miller Thurgau, Muškát Moravský a svatovavřinecké červené. Celý proces výroby vína je velká věda. Od prvních jarních paprsků ve vinohradech po naplnění láhve vínem. A tak všem vinařům přejeme hodně sil, pevné nervy, šťastná rozhodnutí a také spoustu radosti a lásky při přípravě vín.
Veškerá energie vámi vložená do tohoto lahodného moku přispěje nám, konzumentům, k prožití krásných chvil a nečekaných příběhů.